se Dynamo! Ty jde ti ta lavička na stání nebo na sezení? Oboj, budeme mít stát na lavice. Ne. Všichni, co tu stojíme! Vyzli nenávidíme! Srdci v duši v každém z vás! Doufáme, že přijde čas! Tak ty pízli vyženem! To by mě zajímalo, co jste mi udělali, kdybych já měl šálu. To nemůžu já mít šálu. Nebo jo? Pojď zase! Dobře zase! Doma? Chce šálu? Tak si dám. To není nic špatného, že máš šálu. To se řeší. Nic, vole, zase já můžu mít šálu. Hej, to si natočím, či to tohle. Já to natáčím, no. Tak to můžeš nenatáčet. Já můžu, co chci, já jsem ve svobodné zemi, ty jo. Písek! Písek! Písek!